Probuďte kreativitu svých dětí. S výtvarnými potřebami Crayola si užije spoustu zábavy každá tvořivá duše. V řadě Crayola Basic najdete nejen pastelky, fixy a voskovky, ale také spoustu kreativních sad. Všechny barvy i nástroje jsou pečlivě testované a zdravotně nezávadné. Voskovky Crayola jsou odolnější vůči lámání. Praktický dvojitý obal zajistí, že budou barvy pouze tam, kde mají být, na plátně či papíře malých umělců. Ve verzi Twist navíc odpadá ořezávání. Stačí jednou pootočit a tvoření může pokračovat. Pastelky Crayola mají měkké tuhy a díky tomu i výbornou krycí schopnost a odolnost proti lámání. Oboustranné navíc šetří místo v penálu nebo batůšku na výlet. I pastelky můžete pořídit ve variantě Twist, kterou není třeba ořezávat. A pokud vaše tvořivá ratolest kreslí i mimo papír, nevadí. Pastelky jsou snadno smazatelné a udržíte tak stůl, linku i podlahu bez následků, i když budou pomalované. V sadě Crayola nechybějí ani fixy. K dostání jsou v různých šířkách hrotů. Úzké pro detaily, široké pro vybarvování větších ploch. Minifixy jsou ideální pro ruce malých umělců. Popustit uzdu své fantazii mohou děti i s pestrými barvami. Husté temperové v tradičních i neonových barvách. Vodové barvy nebo třpitivá lepidla dodají každému výkresu tu správnou jiskru. Aby nezůstalo jen ukreslení a malování, jsou tu další tvořivé doplňky. Šablonky, pěnové houbičky nebo razítka. Zkrátka vše pro rozvoj výtvarných dovedností malých šikulů. Součástí kreativních sad jsou také speciální nůžky s různým ostřím. Speciálně navržené pro bezpečné tvoření i nejmenších dětí. Bez ostrých hran a navíc ochrání i dětské vlasy. Poskládejte doma výtvarnou dílnu. S kolekcí Crayola můžete své ratolesti bez obav nechat nerušeně tvořit. Všechny výrobky Crayola jsou totiž snadno smývatelné z kůže, vypratelné z oblečení i lehce odstranitelné z nábytku. Probuďte ve svých dětech tvořivost s kolekcí Crayola Basic.